Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a dneska opět začínáme informačním videjkem, ve kterém se společně podíváme na novinky a speciály, které přicházejí do téhletý hry. No ale tentokrát to bude o dost zajímavější než včera. Nebude to jenom jedna nabídka z prémiového obchodu, ale zároveň to bude i nějaký zajímavý speciál. No, tak se na to pojďme společně podívat přímo na hlavní stránky. Přesunuli jsme se přímo na hlavní stránky mezi novinky a tady už můžete vidět to, co nás bude dneska zajímat. Prší granáty 105 LFH-18B2. Tohle je samozřejmě nabídka do prémiového obchodu na francouzskou prémiovou Artinku na 5. týru, což je docela zajímavý, protože ta už taky nějakou tu dobu nebyla na prodej. Takže na to se určitě podíváme. Jako další tady máme americký duel T-28 proti TS-5. Porovnání těchto dvou tanků, no, samozřejmě ty tanky jsou k sobě asi úplně nejbližší, že jo? Neprémiová T28 a prémiová TS5, oni i vypadají docela podobně, ale hlavně se hrajou podobně, na to se taky podíváme. No a nakonec tu máme speciál, tento týden dejte dohromady svůj tým. Ano, máme tady teda prémiový obchod, novinku. A k tomu ještě speciál, takže tady máme opravdu úplně všechno, co bychom od takového informačního videa mohli očekávat, že ano. Tak to vezmeme postupně a začneme jako vždycky v prémiovém obchodě. Takže prší granáty 105 LFH-18B2. Francouzská prémiová Artinka. Máme ji tady jako sběratelský klenot, no na to se pojďme podívat. Takže tuhletu Artinku můžeme koupit v balíčku za 738 korun. Určitě je to nejlevnější balíček? Jo, je to sběratelský klenot, takže je tu ten nejlevnější balíček. No to znamená, že v tomhletom balíčku budou i nějaký další věci, že ano. Co v tomhletom balíčku všechno najdeme? No samozřejmě tu samotnou Artinku, 100% posádky, stání v garáži, 3000 zlaťáků, podobně jako u toho AMX 1357, a k tomu ještě 15 misí, 5x více zkušeností za každé vítězství a 30 osobních záloh plus 200% zkušeností posádky na 2 hodiny. Takže já si myslím, že je to zase takovej, no, trošku zvláštní balíček, že jo? Vadí mi, že tady není balíček, kde by byla opravdu jenom ta Artinka, ale chápu, že by to byl asi moc levný balíček a potom by tyhle ty Artinky jezdily úplně všude, což by byl veliký problém, protože tahle ta Artinka je opravdu unikátní. No, celá tahle ta nabídka tady bude jenom dneska a zítra, takže pokud máte o tuhle tu Artinku zájem, tak si určitě pospěšte. No a co je vlastně na LFH tak unikátního? No, ve hře jsou jenom dvě prémiové Artinky a tohle je jedna z nich, že ano. A zároveň tohle to je prémiová Artina, která zůstala tak nějak nedotčená tím, co se dělo kolem Artin. To znamená, že LFH má pořád APčka, který může střílet, má pořád hity, který může střílet, ale má i základní munici. Zároveň má úžasnou přesnost, úžasnou rychlost palby a z nějakého neznámého důvodu dokonce i pancíř. No, neznámého důvodu, je to kvůli tomu, že ta korba je z B1, nebo spíš z B2, že jo, když tady vepředu nemáme ten kanon a vlastně i v tom názvu to tak nějak jasně máme řečeno. Tahle ta Artinka je prostě jedinečná. Za mě úplně ta nejzábavnější Artinka ve World of Tanks a dokonce i Artinka, která baví i mě, přestože já nejsem zrovna Artinář, takže jo, za LFH velký palec nahoru a věřím tomu, že kdo z vás třeba hrál s touhletou Artinkou někdy, tak mi dáte za pravdu, že tohle je unikátní Artinka, která vyniká opravdu ve všem. Jediný problém u tyhletý Artinky, no vlastně napadají mě dva problémy u tyhletý Artinky. První z nich je docela slabý poškození, ale pokud hrajete francouzský Artinky, tak jste na to pravděpodobně zvyklí. A druhá věc, taková problémová, je rychlost. Tohle to je totiž dost pomalý, takže pokud se nějaký lehký tank dostane mezi spojenecký Artinky, nejspíš mu neutečete. Budete se prostě muset asi otočit na něj a normálně s ním bojovat. Což není až takový problém. LFH má nějaký HPčka, má nějaký pancíř, má extrémně přesný děl na Artinku, takže bez problému i napřímo se můžete bránit. Tohle to je opravdu unikát. A myslím si, že v blízké době bychom mohli s tímhletím vyrazit opět na bojiště, jen tak pro zábavu, což teda zrovna s Artinkou bude takový neobvyklý tady u mě, takže jo, máte se na co těšit. Určitě to bude stát za to. No ale jedeme dál. Tuhle Artinku teda maximálně doporučuju, i když ta cena je taková, jaká je. No, v tomhle tom případě prostě za kvalitu se platí. Jako další tady máme speciál. Tento týden dejte dohromady svůj Ačkovej tým. A co tady teda máme? Máme tady speciál, který je zaměřený na to, že byste měli hrát v četě, nebo byste měli hrát v nějakém tom klanu. A kdy tenhle ten speciál probíhá? Od 9. dubna od 7 hodin ráno. Takže jo, to je od dnešního dne. Teďka už ten speciál probíhá až do 13. dubna do 7 hodin ráno. No a máme tady 6 misí.
Opět těchto těch 6 misí by se dalo tak nějak rozdělit, protože podobný speciál už jsme tady jednou měli. Máme tady dvě základní mise, týmová hra a týmový duch, a jednu odměnovou, týmové úsilí, a potom ta druhá část je vítězný přínos, skupinový přínos, a opět jedna odměnová odměna za vaši snahu. Takže takový dvě velké části. Opět budeme získávat nějaký ty žetonky. No, pojďme se na to podívat. Začínáme misí týmová hra, kde odměnou je automatický hasicí přístroj a jeden žeton. Cílem je odehrát 3 bitvy a udělit alespoň tolik poškození, kolik má vaše vozidlo bodů výdrže. No tak já jsem tady před chvilkou mluvil o Artince a najednou tady máme misi, která je úplně ideální pro Artinu, protože jakým jiným tankem nejlíp nastřílíte aspoň tolik, kolik sami máte HPček, že jo? Artinka dává veliký poškození většinou a zároveň sama nemá zrovna moc HPček. No, to zrovna na ten level neplatí, ale když pojedete nějakou jinou Artinkou, tak to nebude problém. Máme tady ale nějaký omezení. Pouze náhodné bitvy, pouze vozidla 4. až 10. úrovně, 3x za den a buďte v chatě. Takže asi největší problém může být, abyste byli v chatě, protože co když zrovna nikoho neseženete do chaty, že jo? To může být možná trošičku problém, ale jinak, že jo, krásná mise za automatický hasicí přístroj, proč ne? Je to taková ta mise, kterou prostě splníte a ani o tom nevíte, jenom hrajete, něco expíte a najednou vám přibyde do vašeho skladu automatický hasicí přístroj, ale hlavně ten jeden žetonek, který bude ještě důležitý. Jedeme na druhou misi, týmový duch, kde už ta odměna je trošku slabší, jenom ten jeden žetonek. Cílem je odehrát 3 bitvy a udělat alespoň tolik poškození, kolik má vaše vozidlo bodu výdrže. Takže pokud se nepletu, tak je to vlastně úplně stejná podmínka, akorát, že odehrajte 3 bitvy. Tady máme napsané číslicí a tady slovem. No, proč ne? Je to docela zvláštní. No, máme tady opět omezení, které jsou ale trošku jiný. Pouze v náhodných bitvách, pouze vozidla 4. až 10. úrovně, což jako tak nějak pořád, že jo, je stejný. Ovšem, buďte v klanu a buďte v chatě se členy svého klanu. A samozřejmě jednou na účet. Takže tuhle tu misi můžete splnit jenom pokud jste členem nějakého klanu a budete hrát se svýma klanovými kolegama. Což opět u někoho může být třeba problém, ale tohle je jenom taková mise, abyste se rychleji dostali k té odměnový. Jdeme na tu odměnovou, týmové úsilí. Jaký tu máme teda odměny? 3 osobní zálohy plus 50% zkušeností na 1 hodinu, stání v garáži. Krásná odměna. K tomu 3 velký sady nářadí, 3 velké lékárničky, 3 automatické hasicí přístroje. Cílem je získat 6 žetonů z těch prvních dvou misí, na který jsme se teďka podívali, a samozřejmě omezení pouze jednou na účet. Já si myslím, že pěkný odměny, hlavně to stání v garáži, za to se to určitě vyplatí splnit. No a jedeme na tu druhou část tohoto speciálu. Mise vítězný přínos. Tady je odměna 1 velká sada nářadí a 1 žeton pro tu další odměnovou misi. Cílem je odehrát 3 bitvy a udělit v libovolném počtu bitev 1000 asistovaného poškození ničením pásů. To je zvláštní, protože odehrajte 3 bitvy, ale udělte v libovolném počtu bitev 1000 asistovaného poškození ničením pásů. Dobře, omezení náhodné bitvy, 4. až 10. úrovně a 3x za den. Tady už to můžete plnit klidně úplně solo, nemusíte mít chatu, nemusíte být v klanu. Ovšem, pokud budete v klanu, tak můžete plnit i tu další misi, která se jmenuje skupinový přínos, kde odměna je opět jenom jeden žetonek. Cíl je vlastně úplně stejný, odehrát 3 bitvy a udělat v libovolném počtu bitev 1000 asistovaného poškození ničením pásů. Omezení se nám ale trošku změnily. Přibylo tady totiž navíc, buďte v klanu. Takže opět takový ten žetonek, který získáte rychleji, pokud budete v nějakém klanu. No a co za ty žetony získáme tentokrát? Odměna za vaši snahu. Odměnou je 3 osobní zálohy plus 200% zkušeností posádky na 1 hodinu a 3 osobní zálohy plus 300% volných zkušeností na 1 hodinu. Jsou to pěkný odměny, ale myslím, že ty první byly lepší, takže rozhodně doporučuji ten speciál plnit hlavně v chatě, ideálně třeba v chatě s nějakým členem vašeho klanu. Jinak samozřejmě pro tuhle tu odměnovou misi je potřeba získat opět 6 žetonů. Takže takovýhle speciál, není to zrovna nějak extra nápaditý, protože něco podobného už jsme tady měli, ale zároveň ta odměna hlavně za týmové úsilí je hodně pěkná, že jo? Stání v garáži, no proč ne? No a nakonec tady máme americký duel T28 proti TS5. Tady máme jenom takový porovnání těchto dvou tanků, ale když bych to měl tak nějak shrnout celý, tak z toho vychází, že TS5 je o dost lepší než T28 a vlastně jediný, v čem T28 opravdu vyniká, je přesnost, kdy ten rozdíl je 0,36 na 0,42, což je veliký rozdíl. No a jako další nám tady zdůrazňují, že T28 má větší rychlost granátu. Jo,
TS5 je jinak ale ve všem lepší, takže v podstatě se dá říct, že prémiová TS5 velmi lehce vyřadí T28 z boje. A v tomto případě asi někteří z vás nebudou úplně nadšený, znamená to, že prémiový tank na stejném týru jako neprémiový je lepší. Což já vím, chápu, že některý z vás to třeba může trošičku nazlobit, na druhou stranu ale zase TS5 šlo získat úplně zadarmo, takže já v tom nevidím žádný problém, za mě je to tak nějak dobře, jo? V tomto případě je to za mě dobře, takže to jsem vám chtěl jenom shrnout, co nám tady vychází z tohoto amerického duelu, a jelikož tady z hlavních stránek to bude pomalu všechno, tak se pojďme vrátit zase zpátky do garáže. Vrátili jsme se zpátky do garáže, což značí, že se blížíme na konec tohoto informačního videjka. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že vás potěšilo, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru nebo i lajkem. To zase potěší mě. Pokud byste mě chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký suprový komentáře. Napište mi, jestli si budete kupovat LFH a co si o té Artince myslíte, protože jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu a pokud budete mít nějaký dotazy, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa, třeba u toho videa, kde s LFH vyrazíme na bojiště jen tak pro zábavu. Takže zatím čau!